Tak tuhle moji krásku ještě neznáte. To je moje pouštní královna. Motocykl, s kterým už máme něco naježděno, něco už na něm odděláno. A teď se na něm chystám na nějakou delší cestu. Vypadá to, že to bude Albánie, ale vzhledem k situaci s koronavirem se situace mění každý den, takže možná to endurko bude někde jinde. V podstatě motorka jako taková, aby byla na cestu připravená, ale já jsem si chtěl vyzkoušet pár nových věcí, pár úprav, takže se o to chci podělit. V první řadě budou nějaké změny na podvozku. Nepovedlo se úplně všechno sehnat, co jsem jako chtěl otestovat. Ale hodně toho už přišlo, hodně ještě přijde v týdnu. A v podstatě jediný, co zůstane v původní konfiguraci, je zadní tlumič, kam jsem chtěl teda dát progresivní pružinu Wilbers, ale ta prostě je nějak dlouhodobě nedostupná. Nepojedeme žádnou divočinu, pojedeme prostě normální endurko, šotolinky, brody, prostě nějaký výjezdy. Bude tam asi bahínko, nicméně přejezd bude určitě po silnici nějaký delší, takže na špuntech se to dát asi nedá, nebo prostě by byly hned v háji. Takže jsem hledal nějakou vhodnou gumu, kterou zároveň jako bych otestoval. Na motorce mám E07, který mají 8000 km, vypadají furt dobře, protože E07 jsou prostě pověstný svým úžasným nájezdem. Na silnici s tou gumou jsem jako naprosto spokojený. Je to ten původní vzorek, ten starý, teďko mají novej, který chci taky testovat, ale zatím jsem se k tomu nedostal. Tyhle ty staré E7 v podstatě bych se nebál si na tu cestu vzít, ale chtěl jsem něco novýho, takže jsem se rozhodoval mezi TKC 80 a mezi Michelin Anakee Wild. S těma Anakee jel kamarád snad loni nebo předloni, nějaký Rumunsko, a hrozně si je chválil na XTčku, takže jsem si řekl, že je zkusím. Ty reakce na internetu jsou na ně dost rozporuplný. Lidi tam píšou, že jejich kryptonit je pravděpodobně mokrá tráva, asi i nějaký těžší terén. To asi dávat nebudou, nicméně říkám, my nejedeme nic složitýho, takže si myslím, že se to zvládne. Když nezvládne, no tak to aspoň budeme vědět, budu vědět, čím to je. Ta guma přední vypadá od prvního pohledu jako enduro. Jo. Samozřejmě ty čistící zóny tam nejsou tak velký jako na nějakých prostě drsnějších gumách, nicméně jsou tam nějaký oddělený špalky na rozdíl od té E07, takže jako předpokládám, že nějak by se čistit mohla. Co se týče zadku, tak ten má ten vzorek vlastně do takového toho obloučku, a nevím, jak se tomu přesně říká, jako lopatka, a na to mám docela dobrý reference, jako kdyby, že se to opravdu umí sebrat docela pěkně. Zase ten poměr vlastně těch špalků vůči tomu prázdnému místu je tam malej, výška toho vzorku taky, takže asi to jako v terénu zázrak nebude. Hlavně jsem zvědavý na to čištění. No. Taky jsem si tam dal jsem si tam zesílený duše. Tohle je původní duše, která v tom kole byla. Tyhle ty původní vlastně duše, ty sebou většinou vozím jako náhradní, protože ty zesílený prostě jsou obrovský a těžký. To prostě, když má člověk někam zabalit, tak je to hrůza. Tohle se ještě jakž tak dá nějak jako kdyby zbalit a vzít. A jako nouzovka to poslouží. Takže když je člověk má, tak je vozím sebou za tímhle s tím účelem. Takže pneumatiky budou univerzální, žádný prostě hard enduro. Budou to vyloženě gumy, které budu zkoušet, který jsem ještě nikdy obutý neměl, a jsem zvědavý. Co se týká ložisek v těch nových kolech, tak tam je něco, takže to samozřejmě půjde ven. A já dlouhodobě zkouším obyčejný ložiska. Žádný prostě super duper prostě drahý ložiska, obyčejný ložiska. A dávám je do kol
koukám se, jak to dopadlo po nějakých kilometrech, po nějaký zátěži, protože těch informací o tom, že mezi těma ložiskama není takový rozdíl, jako se odráží v té ceně, mám hodně. A i od prodejců a od různých lidí, kteří v tom dělají, tak mi tvrdí, že prostě ZKL dělá ložiska pro SKF a podobně. Samozřejmě nevím, jako jsou to nějaký dohady. ZKL ložiska jsou na těchto z těch kolech namontovaný, máme tam 2 roky. Jediný, co jako kdyby dělám, protože dlouhodobě testuju různý maziva, mazivo, kterému hrozně věřím, mám s ním dlouhodobé zkušenosti, jsou v podstatě věci od Prolongu. Takže co dělám, tak prostě vezmu to ložisko, sundám prostě jednu z těch prachovek a nahradím část toho, té vazelíny, která v tom je, anebo celý, podle toho, co jak zrovna zkouším, nebo tak, nahradím v podstatě profesionální vazelínou. No. To znamená, že to ložisko samozřejmě má trošku jiné podmínky než to sériové ložisko za 30 korun, ale prostě ta investice je podobná, to znamená, investice je stále zanedbatelná, jenom je tam nějaká práce navíc, tím, že se musí samozřejmě velice opatrně jako odloupnout ta prachovka, aby se nepoškodila, velice opatrně jak odhadnout to množství té vazelíny, který tam má být, a to tam prostě nahradit. Takže to tady budu dělat. Ložiska si tam dám zase tyhle ZKL, ale nebudu se pouštět do žádných jako kdyby složitých testů typu, jako že bych dal jedno značkový ložisko dopředu a jedno neznačkový a najel na tom 10 000 km, pak to sundal a nějak jako to porovnával. To samozřejmě by bylo jako relevantní jako test, ale teď se mi do toho nechce. Prostě. Není to primárně o ložiskách, tahleta cesta. Co se týká brzdových kotoučů na Afriku, tak tam ty ceny těch kotoučů jsou prostě dramatický, těch originálních. A těch náhrad je hodně, ale jako reference na ně jsou dost jako rozporuplný. Takže hlavně já jsem chtěl kotouče, který budou prostě vypadat stejně jako ty originální. Takže nějaký jako kdyby v náhradě jako kotouče jiného výrobce, který jsou úplně jiný, nějaký super moderní, prostě tam nějak nechci. A takže pro mě cesta byla buď jako kdyby originální kotouče, nebo kotouče, který vypadá jako originál. Rozhodl jsem se, že protože přední kotouče jsou na limitu na těchto z těch kolech a nechce se mi je sundávat z těchto z těch kol, protože s tím taky nemám dobrou zkušenost. Párkrát jsem sundal kotouč a musel jsem ho pak rovnat, protože jak se povolil, tak prostě se nějak zdeformoval. Takže prostě na téhle nový sadě jsou kotouče za limitem, takže půjdou dolů na předku a dám si tam kotouče nový. A teď bylo, jaký vybrat, takže koukal jsem po Číně, tam fakt jsem se toho bál, jako kotouče dělají, vypadají normálně, ale samozřejmě prostě nevím, jako opravdu nevím. Tak jsem se toho bál, cena byla ne úplně jako kdyby zadarmo, jo, byly tam sice jako za 30, za $40, ale zase k tomu bylo poštovní, bylo vidět, že ta cena rozdělá na poštovního. Prostě ta investice jako kdyby kompletní kotouči na tu motorku by vyšly na nějaký třeba 3000 z té Číny. Takže zase úplně jako, že by to dávali za hubičku, to nedávají, ale nevím, opravdu jsem se toho bál. Takže jsem začal pátrat tady v Čechách, jsou tady různý výrobci, různý lidi, co na bazoši prodávají kotouče vyrobený, vypálený lejzem z různých materiálů. Já jsem jako opravdu nechtěl jít úplně cestou nějakého něčeho neznámého, takže podle recenzí a podle toho, co tak nějak vím, tak jsem se usnesl pro motokotouče, což jsou kotouče, který dělá Tonda Zela z Přerova. Jsou to prostě kotouče, které jsou hodně lidma vyzkoušený. Já jsem mu zavolal, řešili jsme to spolu, říkal, že na Afriku dělá kotouče dlouho, že s tím jako problém není, že si myslí, že tam nájezd je určitě minimálně 100 000 km, což by mělo být srovnatelný s těma originálníma. Materiál těch kotoučů, ty původní, mají 3,5 mm nový a 3 mm je servisní limit. On dělá větší, ten myslím, že ten říká 4,2, takže a zase jdou do 3, to znamená tam větší jako kdyby prostor. Ty kotouče samozřejmě asi nebudou mít ten materiál, co má i ty originál, který montuje Honda.
Takže bude tam potřeba přemýšlet nad deskama, což teda u každých kotoučů se musí trošku přemýšlet nad deskama, takže on doporučuje dvoje desky. Jedny z nich byly mě známý, nějaký EBC, takže americké desky, ty někde mám na pár motorkách, celkem zkušenosti s nimi dobrý, jsou měkký, já teda taky preferuji vždycky měkký desky, protože investice do desek je vždycky lepší než do kotoučů. A takže jako pokud desky huntujou kotouče, tak to nejsou prostě desky pro mě, nějaký Brembo, prostě super tvrdý, prostě zabrzdíte o metr, máte kratší brzdnou dráhu někde nebo o půl metru, ale jako kotouče máte za 2 sezóny jako na výměnu. Takže to není nic pro mě. Takže ty EBC jsem si objednal a objednal jsem si kotouče napřed. Ještě dělal, mi říká, že dělá dva profily nebo 2 tvary těch kotoučů, buď ty originální, ten, co jsou na této motorce, anebo ještě nějaký, jako kdyby s nějakým jiným chlazením a jiným tvarem, který jsou nepatrně dražší a mají mít jako kdyby lepší brzdný účinek, ale to jsem nechtěl, jsem říkal, chci se držet kotoučů v tom originálním tvaru. Takže nový kotouče jsou už na cestě, měly by přijít, teď dneska je sobota, měly by přijít pondělí, takže to potom, až přijdou, tak to natočím, doplním. Samozřejmě řetězovka, tam jsem šel do klasiky, jako já nejsem zastáncem toho měnit řetězový sady jako celek, protože samozřejmě je mi známo, že to je hlavně oblíbený trik prodejců, by se toho prodalo co nejvíc. Takže já vždycky měním na motorkách to, co je potřeba, a v tomhle případě jsem koupil celou řetězovou sadu od Motořetězy, protože zaprvé mě zajímalo, jako z čeho to kompletujou. Jo. Takže řetěz samozřejmě DID s X kroužkem 525, takže to je klasika, tak to jsem si objednal a k tomu teda jsem dostal v podstatě jedný z nejlevnějších rozet, který jsou, a to jsou JT. Jako neříkám, že jsou to špatný rozety, já si je sám kupuju, právě protože jsou celkem levný a mám s nimi zkušenost, že jako kdyby jsou dobrý, řekl bych, že možná na tyhle motorce zrovna je mám. Co se týká té zadní rozety, tak tam asi není co moc řešit, prostě je to rozeta, standardní počet zubů. Co se týká toho předního kolečka, tak tady se mi líbí, že tady na tom, co mi přišlo, je guma. No. Na stišení řetězů. Tím mám dobré zkušenosti a když jsem to na rozetě měl, na téhle, co tam mám teď zrovna, to není. Jinak u Afriky obecně, která trpí na problémy teda s vymačkáváním výstupních řídel, tak samozřejmě na tomhle kolečku asi dost záleží, aby bylo co nejširší. Tady se zdá, že toho materiálu jako kdyby na vejšku je celkem hodně. Takže to uvidíme. Výstupních řídel mám zatím v perfektním stavu, na tomhle motoru jsem vybíral tady ze 3 převodovek, takže jsem si vybral to nejlepší, co je, a nerad bych si to zničil nějakou špatnou volbou rozety. Takže řetězovka jasná, ta bude teda komplet nová. No a jdeme na podvozek. To byly samozřejmě investice největší. Takže asi nejzajímavější a ne moc známý je lift kit od African Queens, což je poměrně drahá sranda. Jsou to 2 spacery do vidlic, který vlastně umožní zvýšení toho předku o 4 cm. Ty spacery v podstatě jsou takhle dutý, takže tam použijete víčka, co máte, tady se opře pružina. Co se týká teda pružiny, tak to samozřejmě nemá na nic vliv. Jediný, na co to má vliv, je, že vevnitř vznikne nějaký větší prostor, větší vzduchová kapsa. A to se bude muset zohlednit při olejové náplni. Zatím nevím jak, protože African Queen o tom nějak mlčí, jako jestli se má jako přidat víc oleje, nebo jestli nevadí, že tam bude víc vzduchu. Takže já vzhledem tomu, že tam budu mít ještě ty Wilbursy, jak jsem zmínil, tak prostě se budu držet toho, co napsali, co píše Wilburs, jako to doporučené množství toho oleje, s tím, že tam prostě bude nahoře víc vzduchu. A podle toho, jak se to bude chovat, tak si pro jistotu s sebou vezmu asi decko oleje, abych když tak ten olej mohl na cestě dolej, kdyby to bylo nějak hodně blbý nebo měkký. Protože co jsem čet, tak u těch progresů se vlastně už nepoužívá moc to přihusťování těch vidlic vzduchem. Tady vlastně tyhle vidlice mají dofuk, že je stavitelný podvozek, je to 93 Afrika a vlastně poslední japonský model, takže ten nejvybavenější RD07, která byla.
Pak to začali samozřejmě přestěhovat do Španělska 94 a přejmenovali to RD07A. A hned se to taky okleštilo, takže už tam byl nestavitelný podvozek a spousta věcí se změnily dodavatele. Takže já samozřejmě, když jsem si kupoval Afriku, tak jsem šel potom a měl japonskou, což spousta lidí neřeší, ale myslím si, že je to docela, jako když je na výběr, docela dobrá volba. Takže teď jsem se trošku zamotal, tak znovu. Takže Wilbursy, tyhle ty spacery a doporučené množství oleje. Přihusťovat vzduchem nebudu, tam vlastně si dají do těch vidlic nafoukat nějakých 4,5 nebo 0,4,5 atmosfér nebo něco takového. Takže to tam nedám a případně budu dohušťovat po cestě, budu zkoušet různé konfigurace, případně přidávat olej a uvidíme, jak to dopadne. Další komponenta vlastně toho zvedání podvozku je tato komponenta do přepákování, která je teda vyfrézovaná z jednoho kusu hliníku. A je to docela pěkně zpracovaný, když se jim na to loupe nějaká ta povrchová úprava. To jsem to kupoval starší. Co je dobrý, tak je tady přidaná maznice a vevnitř je nějaký prostor pro mazání, protože originální ta komponenta v tom přepákování je mazaná, prostě není možný to jako domazávat. Jo. Tady se teď koukám, že je tady na gufírku stržená jedna, to jsem asi ještě měl objednat. To je jedno. Takže tohle tam použiju. Předpokládám, že když předek je liftly o 4 cm, že by to mělo zadek nakopnout taky o 4 cm. Takže celkově vlastně ta Afrika by měla mít o 4 cm větší světlost. Já to všechno před montáží změřím, udělám si tady nějaký kontrolní bod, změřím si vzdálenost od kivky před montáží a po montáži na vyvěšeném kole, abych to přesně zjistil, jak se to bude chovat. A pak samozřejmě o tom něco natočím. Takže ještě k těm Wilbursům, to samozřejmě nebyla jediná volba, těch progresivních pružin je na trhu celkem dost, ať jsou to Virty, potom jsou tam nějaký ještě jedny, nepamatuju si přesně. Opravdu jsem se tomu věnoval, pročetl jsem hodně diskuzí, hlavně zahraničních, ale i českých, lidí, kteří s tím mají zkušenosti, viděl jsem fotky. Co mě přesvědčilo pro Wilbursy, bylo opravdu hodně pozitivních recenzí, jako velká změna v tom podvozku. Když nechcete jít cestou jako výměny kompletně jako těch předních vidlic za něco jiného a řešit prostě jestli jeden kotouč, nebo nějak upravovat, aby byly dva, a chcete standardní jako kdyby vidlici, tak ty Wilbursy nejvíc lidí, jako mně přišlo, že se jako hlásilo k tomu, že po výměně za ty progresivní pružiny, že se ten motocykl opravdu hodně zlepšil. Takže to mě jako kdyby se líbilo. A za druhý, v podstatě, že ty Wilbursy jsou delší než třeba ty Virty. Znáš, tam dáte Virty, jak ta pružina v podstatě je asi stejně dlouhá jako originál, nebo prostě končí zároveň s tím víčkem. A ty Wilbursy jsou o 2 cm delší, takže je musíte jako předpružit a zamáčknout dovnitř. A to si myslím, že je takový jako kdyby docela důležitý ukazatel toho, že ta pružina se může chovat jako jinak. Takže proto jsem se pro ní rozhodl. Ještě teda Wilburs má nějakou podznačku, to se jmenuje Promoto, a normálně v ceníku to mají vedle sebe a ty Promoto progresy stojí nějakých asi 20% míň. Nějakých 20 € je tam rozdíl, jako v tom ceníku. A není tam ale vůbec nikde zmíněný, jaký je mezi tím rozdíl. Jak jsem se potom pídil, spousta lidí psala, že je to určitě to samý, jenom je to prostě jako jinak zabalený, nebo nevím. Ale mně se zdálo, že kdyby to byla jako úplně stejná pružina, a jenom jako by to byl nějaký jako prodejní fake, tak proč by to Wilburs dával jako do stejného ceníku jako na samostatný vlastně sloupec. Moc mi to smysl nedává u takového velkého výrobce. Takže úplně tomu nevěřím, že to je prostě to samý. A pro jistotu jsem si teda objednal ty Wilbursy, ty originální. Zadní pružinu Wilburs, teda tu fialovou krásnou, jsem jako nesehnal, takže to bohužel otestuju někdy příště. No a co dál? Další dramatickou změnou a téhle cestě bude úplně jiný systém zavazadel.
Já do této chvíle jsem jezdil buď na lehko, to znamená, že jsem měl topík plastový a tady válec, nějaký nepromokavý, který jsem pak ztratil, no nebyl právě nepromokavý, byl k němu pláštěnka, tu jsem pak ztratil na dálnici, takže jsem měl válec už promokavý, to byl nějaký motodetail historický, co jsem měl dlouho a případně jsem měl dlouhou cestu, třeba když jsem byl ve Skotsku, myslím 2018, tak jsem měl ještě velký kufry, hliníkový a na nich ještě válce. Takže a vepředu jsem měl ještě namontovaný vlastně kanistry, 2x10 litrů a na tom ještě tašky, jo, takže jsem měl opravdu jak tank. Nicméně to bylo na cestách, jako když jsem měl Skotsko na měsíc, tak samozřejmě tam jsem potřeboval mít trošku komfortu, protože to byla solová cesta, víceméně, aby si člověk popřemýšlel, nechtěl jsem tam nic extra zdolávat, jen se tam prostě jít podívat. Tím odpovídali ty ENL 7, který jsem tam vlastně měl, protože jsem předpokládal, že najedu dost kilometrů, tak aby guma prostě byla v dobrým stavu. No a to se jako kdyby hodilo na tuhle cestu a v pohodě, a když bych jel na nějaký sever, na Nordkap nebo prostě nějaký země, kde pojedu po silnici, tak asi bych jel v tomhle. Ale vzhledem k tomu, že se chystáme na endurko a že nějaký pády se asi dají očekávat, tak jsem se rozhodl, že chci jet s vakama. Kamarád dlouhodobě používá od Motovaků tyhle si tašky, má boční tašky, takže to byla první volba. Řekl jsem si, ne, namontuju tam ty držáky, co mám na kufry a koupím si ty boční tašky. No a potom jsem teda začal lustrovat Motovaky a nějak prostě se mi tam hrozně líbil ten podkovový vák, jenže prostě bohužel to je prostě hrozně malý. Je to na malý enduro, nebo když opravdu se chcete uskromnit, nebo jste schopný se uskromnit. A já prostě už nějaký jako pohodlí na té cestě vyžaduju. Já prostě, když jdu s batohem, tak samozřejmě je o váhu. Ale jakmile jedu na motorce, potažmo ještě na takový prostě velký motorce, jako je Afrika, tak si prostě nějaký komfort prostě chci dopřát. A nechci prostě sedět na zemi před stanem a prostě chci mít nějaký věci sebou. Takže v zásadě bych se do toho prostě nesložil. Nebo složil, ale musel bych se hrozně omezovat a prostě neužil bych si to. Takže to pro mě nebylo. Ale pořád jako kdyby jsem byl z toho zklamaný, že vlastně by se mi líbilo, že bych tady měl podkovu a vzadu třeba jenom vák, jo, a jenom třeba ten vák, co jsem si teda koupil nakonec vlastně na hrazdě, kde budu mít nějaký osobní věci a že jako tam budu mít všechno. No a už prostě nějak nazrála doba, takže jsem šel objednat vyloženě ty vaky, co má kamarád, takový podstranní vaky, které jsou podobně jako ten válec, akorát mají trošku jiný tvar, a takhle se prostě namontujou na bok. No a najednou tam vidím novinka, předobjednávka, podkovový vák, 100 litrů, 120 litrů. Tak 120 litrů to mi přišlo úplně extrém. A ten 100 litrový, to prostě byla láska na první pohled. Geniální vák, prostě veliký, když lehne motorka, zachrání vám to pod sedlovku. Prostě zachrání vám to nohu. Když si odšlápnete, nezraníte se o kufr. Jo. Takže všechny výhody toho, že prostě jedete s vakem, s měkkou věcí. A variabilita. To znamená, dá se to trochu zkomprimovat. Vevnitř jsou 3 další nepromokavý vaky, do kterých si můžete rozdělit věci, takže vlastně ještě snad mají být každý jinou barvou. To ukážu, až mi to přijde, mělo by to přijít 10 týdnů. A prostě celý ten systém mě nadchnul. Takže jsem to objednal. Řekl bych, že to byla vlastně první objednávka sériově vyráběného toho vaku. A jsem na to hrozně zvědavý. Mělo by to v podstatě zaplnit ten prostor, jak tady mám ten volný prostor, to ještě nějak očistím, tak tady vlastně by měl takhle sedět ten vák. Jo. Takže já budu mít jako dost prostoru, abych se mohl pohybovat na té sedačce. Bude asi nějaká velká nohavice, bude končit někde tady, bude upevněný tady a tady vzadu. Jo. A tady vzadu vlastně budu mít ten vák, který mám komplet spaní. A na to jsem si koupil ještě od Marceluse tuhletu hliníkovou plotnu, kterou místo toho držáku na to Givy, ten systém, to je na běžný plastový kufr, s kterým jezdím, tak dám tuhletu plotnu, na to přijde ten vak. Takhle nějak. No a tady vlastně bude navazovat vlastně ta nohavice, jo, ten banán, jak tomu říkám. Takže vlastně na lehko. Jo.
Žádný kufry, žádný držáky, žádná zbytečná váha navíc a hlavně všechno měkký. To chci jako zkusit, to je prostě top. Plus tohleto. Samozřejmě pak se do toho zkusím zbalit, jestli jako úplně to bude stačit. Ještě jsem uvažoval v nějakým tangvaku, ale tangvak je prostě hrozný oprus, musíte to sundávat, když tankujete a prostě tohle, takže tomu se chci vyhnout. Ideální prostě konfigurace, nohavice s 3 vakama vevnitř, tenhle ten vak, který budu mít spaní plus nějaký drobnosti, ke kterým musí být rychlý přístup a na drobnosti typu peněženka, mobil, prostě tohleto vepředu nahrazit. Takže to budou celý zavazadla. Jak na cestu si samozřejmě budu měnit olej, filtr, pojedu na 10V40 od Rock Oilu, to je olej, který jsem začal používat víceméně proto, že tady mám blízkové moto a že ho tam prostě mají. Předtím jsem jezdil Motul, nejsem si úplně jistý, jestli je mezi tím nějaký rozdíl, opravdu olej jako olej pro mě. Každopádně, co určitě budu používat, jako vždycky, je Oil Plus, což je vlastně přísada do oleje, kterou teďko vlastně dávám do všech motocyklů a vůbec do všeho, do aut, prostě do všeho, co mám. To je vlastně přísada, která má naprosto jedinečné vlastnosti. Dokáže ten ošetřený motor obstát vlastně i při úplné ztrátě oleje, opotřebení vlastně těch různých částí, kov na kov je tam opravdu výrazně zmenšený. S přípravkem mám dlouhodobé zkušenosti, není to žádná novinka, je to prostě věc, která je na trhu 20 let minimálně a používá se samozřejmě hlavně v průmyslu, drahých strojů, letadlech a v takovýchhle věcech. A v tom automobilovém a motocyklovém průmyslu se používá samozřejmě taky roky, ale protože to není jako kdyby nějaký primární cíl, tak se o tom neví tolik a samozřejmě pro firmu Prolong to není asi nějaký úplně zásadní cíl a to si myslím, že je škoda, protože ten Prolong má opravdu tak unikátní vlastnosti, že prostě kdo to zkusí a něco vidí o motorech, o generálkách a viděl motor ošetřený Prolongem s najetýma nějakýma kilometrama a bez něj, tak prostě do svý motorky si už nedovede představit, že by prostě to nedal. Takže teď už to tam zbývá všechno jenom namontovat, zrepasovat vidlice, osadit podvozek, namontovat kola, zvednout podvozek prostě a aby to všechno přišlo. Takže držte palce, ať to všechno dopadne, ať hlavně přijdou všechny ty věci včas, podaří se to namontovat. V průběhu cesty budu samozřejmě točit, takže se můžete těšit na informace, jak dopadl test pneumatik, jak bude fungovat zvýšený podvozek, progresy, co se týká zavazadel, to si myslím, že bude hodně zajímavý, ten nový vák, protože ten je úplná novinka, takže to bude takový panenský test, jak se do toho vůbec podařím složit, jaký k tomu bude přístup, jaký bude komfort jízdy na té motorce s těma věcma. Takže určitě materiálu bude dost a držte palce a jdu makat.